Ahoj, děti, jsme na straně 18, nadepsané B7 a pokračujeme třetím cvičením. To je takové nějaké zajímavé. Zadání jednoduché. Počítej. Uh -huh. A tady mám počítat s korunama. 11 korun minus 3 koruny rovná se. Jak to mám udělat? No úplně obyčejně. Počítejte to stejně, jako kdyby tady bylo 11 minus 3. To vypočítáme, to je kolik? 8. Takže 11 korun minus 3 koruny rovná se kolik? 8 korun. Rozumíte tomu? Já si myslím, že ano. Takže přerušte video, dopočítejte a potom mě budete říkat už jenom výsledky. Ano, držím vám palce. Tak jdeme na to. Na kontrolu. 16 korun minus 3 koruny. Rovná se. 13 korun. 11 korun minus 8 korun. To je s přechodem desítky, že jo? A nebo si to pamatujete? Výborně, 3 koruny. Pozor, 17 korun minus 13 korun. Tady je desítka, tady je desítka, takže jako kdybyste počítali jenom tohle. Rovná se 4 koruny. Teďka můžeme zrychlit. 19 korun minus 7 korun. 12 korun. 11 korun minus 6 korun. Slyším, že 5. 15 korun minus 12 korun rovná se. Kolik korun? 3 koruny, 11 korun minus 2 koruny rovná se 9 korun, 11 korun minus 5 korun rovná se 6 korun, 12 korun minus 10 korun rovná se 2 koruny, 11 korun minus 4 koruny rovná se, Sedm korun a poslední, kdo mi řekne výsledek? Tři koruny. Tak kontrola, budeme? Jo, všechno správně. A co vy? Výborně. Tak nějaký smajlíka nebo jedničku. Ohodnoťte se.